Kdybych vám chtěla říct svůj příběh životní, my life story is quite different from that of Chris that you just heard from. Můj příběh je poněkud jiný než ten Chrisu. But it's got some similarities because we both found wholeness, completeness, and fulfillment in Christ. Ale je tam něco velice podobného a to, že jsme našli oba dva jakou tu prázdnotu a potom taky naplnění skrze Ježíše Krista. We both came to the point and came to the conclusion that God and His Son Jesus Christ is and has the answers to all the questions of life. A pak jsme došli k závěru, že Pán Bůh a Ježíš Kristus vlastně jsou odpovědi na veškeré otázky v našem životě. We just sang the song Have You Ever Seen the Rain? Jsme právě slyšeli tu písničku Have You Ever Seen the Rain, což znamená viděl jsi někdy déšť. And in the song, the rain is trouble or problems of life that the singer or the writer wrote about. No a ten déšť reprezentuje nějaké problémy, nějaké trable, které ten zpěvák měl nebo zažil. We all have troubles in our lives. It's not anything uncommon to the human experience. Všichni máme v životě nějaké trable, to prostě se stává každému samozřejmě. And in the song, the video for this song, when I watched it, Rod Stewart is singing. A když zpíval tu písničku Rod Stewart, and it's interesting because he and the singers or the other musicians and the crowd, people in the crowd are all happy and smiling and laughing. Takže když Rod Stewart zpíval tu písničku, tak tam ten zpěvák a hudebníci a publikum všichni se smáli a usmívali. So that's to me is a paradox because they're singing a song that's about sadness and trouble and yet they're laughing and smiling. Což bylo, se mi zdalo poněkud paradoxní, protože vlastně v té písničce se zpívá o problémech a oni se přitom smáli. People do a lot of things to hide or cover up the emptiness and pain they sometimes have inside. Lidé často dělají to, že se snaží zakrýt jakousi prázdnotu nebo smutek za smíchem nebo za úsměvem. I believe that God often allows trouble and problems into our lives. Já věřím tomu, že Pán Bůh často dopouští to, že máme nějaké problémy nebo trapele v životě. And I believe He does that to make us aware of our need for Him. A věřím tomu, že on to dopouští proto, aby jsme si uvědomili, že ho potřebujeme. The story of my spiritual journey is an extension of my parents' journey. Ten příběh mé duchovní cesty je jakýmsi rozšířením nebo pokračováním příběhu mých rodičů. At the young age of 20, my uncle became sick. Když bylo 20 mému strýci, tak onemocněl vážně. This was before I was born. To bylo ještě předtím, než já jsem se narodil. He did not recover. He kept steadily getting worse. On prostě pořád chřadl a pořád se to zhoršovalo a nezlepšovalo se to. And just a few months later, he died. A po pár měsících zemřel. Through that experience, my parents began to think more seriously about life and about death. A po této zkušenosti moji rodiče začali více přemýšlet o životě a o smrti. My father was maybe just a couple of years older than his brother who died. Můj otec byl jenom o pár let starší než jeho bratr, který zemřel. They found the answers to their fears and to their pain in a relationship with Jesus Christ. A oni našli tu odpověď na ten strach a na tu bolest, našli prostě v cestě jako ve vztahu s Ježíšem Kristem. I'm very thankful that they chose that response to the problem and the trouble that came to their life. I'm thankful jsem velice vděčný za to, že that they chose that response. Že si našli tady tu odpověď, že prostě si vybrali tady tu odpověď na tu jejich bolest a na jejich otázky. I was raised in a Christian home because of that. A díky tomu já jsem vlastně vyrůstal v křesťanském domově, nebo moji rodiče byli křesťané. Knowing that some may say I have been indoctrinated with Christianity. Takže proto jsem Some may say that I've been indoctrinated. Jo, takže někteří by mohli říct, že jsem byl indoktrinován, nebo že jsem prostě byl takto naočkován vlastně tím křesťanstvím. But faith in God and Christ must be a personal decision, and I had to make my own choice. Ale víra Pana Boha, to, že si vybereme Pana Ježíše, to je osobní rozhodnutí.
A já jsem prostě tohle rozhodnutí udělal sám osobně. And at a very early age, through the discomfort of my wrongdoings, A velmi brzy v mém životě, díky tomu, jak jsem se necítil jakoby dobře, díky tomu, co jsem špatného udělal, and by God speaking to me through His Word and into my spirit, a Bůh prostě mluvil ke mně skrze Ducha Svatého, I put my faith and trust in Christ and found peace and joy that I never had before. tak já jsem prostě věřil v Ježíše Krista a našel jsem tu radost, pokoj, který jsem nikdy dřív neměl. And I'm thankful for that day, and I encourage anyone here who has an emptiness or a hurt in their life No a já vyzývám každého, kdo tady cítí tu prázdnotu, nebo tu prázdnotu v sobě, to try Jesus. zkusit Pána Ježíše. Jesus said, "Come to me, A Ježíš řekl, pojďte ke mně všichni, all who are weary and burdened." ti, kteří jste unavení a kteří jste obtížení, And He said He would give you rest. a já vám dám pokoj. Thank you. Děkuji.